Até. Águia, que é águia? Lá não precisa ver. Águia lá. Vem aí, tchau. Vůbec se na běhne dolevané, co dělají, jo. Krásný, škoda. A pojď! Dobře. Není rok, není. Yeah! Vidíme!
toho. Dobré, pojď taky. Dobré, pojď taky sem. Uděláme. Zelená je, čo vyhraje! Za čárou nesmí, vlastně.
pohodě, mám jít na zemi. Ale vodí po něm. Jere, hodí, a vy se. Jděte mu tam někdo, šupa! Tam máš nabíjat! Vy koukáte, co on udělá! A nikdo tam! On si někam bude hlídat, jdi! Červenáru! Červenáru! Nebojte se to! Sakra! A zaber, to je ono! A rovnou na bránu! Tak, a pojď, obsazuj! Na brankáře, jdi! Na brankáře! Na brankáře! Pojď vem to, házej! Šivo! Házej! Nemáme čas! Dopředu, ale! Dopředu! Ať to má s kým hrát! Tam nikdo není! Pomož si! Už si nepomůžeš! Musíte si pomoct, anebo to vyvíz dopředu. Nemůžeš stříhat tady z půlky přece. O, nějaký náběh. Ať ho víš!